Ahoj, já zdravím všechny svoje ženy a mám pro vás tady takový krásný beauty box, který jsem vytvořila se značkou Hydropeptid, které jsem tváří už více než rok. A ty produkty mi opravdu vyhovují a vy se neustále ptáte, které konkrétní produkty používám. Takže my jsme udělali takový box, do kterého jsem dala celou kompletní péči, po které sáhnu ráno a končím večer. Tady je. Je za zvýhodněnou cenu, protože kdybyste si každý ten produkt koupili zvlášť, tak vás to vyjde mnohem dráž. Takže se určitě podívejte, co všechno používám. Je k tomu ještě tahle ta krásná taška, do které si to můžete dát. Obsahuje to také moje tričko z kolekce Kiss Me by Simona. A já si opravdu nemůžu vynachválit tuhle značku, protože mojí pleti vyhovuje. Vyzkoušejte. Máte tady skvělou možnost, takže krásný den a krásnou pleť, moje ženy. Čau.